strana v matýskově matematice nadepsaná 6 plný čtverec a my pokračujeme třetím cvičením. Otevírám třetí cvičení, vy čtete zadání, prosím, všichni počítej a napiš. Tak, tady mám takové příklady, které jsou podobné tomu předchozímu cvičení s tím autobusem. Tak si představte, v autobuse jedou čtyři cestující, na zastávce, když je tady bez, čili mínus, tři vystoupili, takže čtyři bez tří rovná se jedna. To, co jede v autobuse teďka, tak jsem si tady zaznamenal takovým malým mezivýsledkem a jedeme a tady nikdo nevystoupil bez nuly. Takže výsledek jedna. Jdeme na další autobus. Tři, cestující na první zastávce jeden vystoupil, tři bez jedné rovná se dvě, já si to tady napíšu, bez jedné rovná se jedna, další autobus šest bez tří, tak tady vystoupili tři lidi, takže to se rovná tři, jo, a na další zastávce vystoupili dva, tři bez dvou rovná se jedna. Zase jedna, hele, už tři jedničky pod sebou. 5 bez 3 rovná se 2, buď si to pamatuju, nebo si to tam napíšu. 2 bez jedné rovná se 1. Hele, sloupeček samých jedniček. Tady jsem teďka uvažoval, jako když jede autobus a zastavuje na zastávkách, ale já si můžu pomoci ještě číselnou osou. Jo? Tak tady je nějaký podobný příklad. 6, vezmu to od šestky, tady bez dvou, takže když odebírám, tak skáču doleva. Jedna, dva skoky doleva, čtyři a ještě bez dvou, jeden skok, druhý skok, rovná se dvě. Další příklad si ukážeme. Jejda, dvě a když ubírám, tak doleva. Bez jedné a ještě bez jedné a je to nula. Ještě jeden příklad, šest, bez pěti. Ha, Doleva, jo, ubírám. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti. Tak. A přidám nulu. Takže nepřidám nic, takže jsem stále na té jedničce, rovná se jedna. A ještě jeden příklad. Šest, bez tří, tři skoky doleva, bez dvou, dva skoky doleva, rovná se jedna. Tak. Můžete si tedy pomoci buď představou jako autobus, anebo na číselné ose. A to už nechám na vás na další dva sloupečky. Přerušte si video a zkuste vypočítat. Bezvadný oba dva sloupečky vypočítaný, tak jdeme společně na druhý sloupeček. 4 bez 3 rovná se 1 bez 1 rovná se 0, ale mohu si totiž ještě pomoci do počítadlem. Takže 4, Matýsek mi ukáže 4, bez 3 a ještě bez 1. Hele, já jsme úplně na začátku 0, tam už se nic nevejde. Takže to máme správně. Jedeme dál. 2 bez 1, to je 1, bez 1 je se 0. A pro jistotu dopočítadlo 2, bez jedné a ještě jednou bez jedné. Zase sem na začátku 0, mám to správně. 5 bez 3 se 2, 2 bez 2 rovná se 0, dvě. Dvě že by zase tohle byla celý sloupeček s nulama. Pro jistotu zkontroluju 5 bez 3. Bez dvou, no fakt, je to nula. Tak, a ještě poslední v druhém sloupečku, čtyři, bez jedné, hm, tři, bez dvou, jedna. No, tak tady je jenom jedna jednička, ještě na tom dopočítadle, čtyři, bez jedné a bez dvou, a co se mi semhle sem vejde? Jedna, ano, takže to máme správně. No a teďka ve třetím sloupečku mi už říkejte jenom výsledky. Takže 6 bez dvou, bez dvou rovná se 2. 5 bez 3, bez 0. A kdo je? To už říkáte podle sešitu, to teď už nepočítáte. 5 bez 4, bez 1. 6 mm, no bez 5, bez 0, 1. No a pro jistotu. Tak, první to byly samé nuly, druhý sloupeček, první byly samé jedničky, druhý sloupeček byl nuly a jednička a teďka tohle to takhle dáme Jo, máme to správně. No, takže kdo to máte správně, gratuluju. Kdo ne, tak je potřeba trošku počítat tyhle ty delší příklady, kde je samé odčítání.